Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeník a vítám vás u dalšího dílu z modpeku Old Mods ve verzi Expert na Feedbeast Mania Minecraftu 1.10 na zdárek. A je to tu, je to tu, dnes je ten den, konečně si můžeme vyrobit první kreativní item tohle toho modpeku A trufám si říct, že si vyrobíme ten nejúžitečnější, samozřejmě, jak jinak, a to item, který nám dovolí. Neomezeně pumpovat různé druhy kapalin. Jo, přesně tak. Všechno, co je v tekutém stavu. Všechno, co je v tekutém stavu, budeme moci e, instantně plnit. Já se musím přiznat, že jsem si ten item zkoušel v kreativu, jak funguje. O ta farma běží pěkně. E, že jsem si ten item zkoušel v kreativu, jak funguje. A funguje naprosto skvěle. Naprosto skvěle. Jinak e, jednu takovou drobnost. Musím poděkovat Benu Jetymu u posledního dílu v komentářích, který mi dal dobrý tip a na to bych asi upozornil i všechny ostatní. U MI kontrolerů dejte pozor, ať si ho ne ne nezacyklováváte zbytečně. A opravdu to funguje. Pomohlo mi to, neúplně úplně moc, teda, ale jako pomohlo, je to zná, že tam byl určitě problém. A to problém v tom, že já jsem měl kontrolery zapojené do kruhu, do maximální velikosti, 7x7 a spojené dohromady. A je tam nějaký programovací problém, nějaký cyklus tam prostě probíhá, mezi těmi kontrolery. A není to dobré, není to dobré, takže já jsem tady hodil Futura Block 1 takhle na okraj, to znamená, že tady začínají kontroly, pokračují kolem dokola a tady končí. Jo, nejsou spojení v tomhle rohu. Je to v podstatě z toho takové uzavřené Cčko. A pomáhá to. Je, to. je to mnohem lepší. Je to mnohem lepší. OK, ale aby jsme, aby jsme nekeceli, ale taky něco dělali, tak no, jdeme si to vyrobit. <laughs> je na čase. Jinak uvažoval jsem, že to udělám ve streamu, ale nemám úplně, nemám úplně dost času se spustit stream a prostě to odstreamovat. Takže natočíme klasický díl. E, my jsme si v minulém díle, doufám, že se na mě nebudete moc zlobit, <coughs> my jsme si v minulém díle připravili všechny věci, které potřebuju, kromě jedné. A tím je Quantum kvantum, já už mám zase nový iridium or. E, tím je kvantum solar panel, na té mě chybělo právě iridium. A už ho mám všechno. Kvantumní solární panel, chci jeden samozřejmě. Hele, už je tady to kouzelné tlačítko start. No, já to dám craftit, já předpokládám, že to potrvá dlouho. Nehledě na to, že nevím, jestli nebude nějaká počíš v receptech, ale snad ne. Uvidíme, no, je tam pár věcí Ale není to asi tak brutální, ten recept. Dobře, já to spustím a uvidíme. Kolik mi to ukáže? Čtyři minuty, jo. Čtyři, ano, to docela kleslo. No, ano, pět, pět minut nás dělí, pět asi přibližně. 6, aha, od <laughs> první ATM Starky, no uvidíme, každopádně to nechám kraftit, no a my si budeme moci udělat jednu zásadní věc, tohle tu zruším, respektive to přesunu, tyhle ty mas fabrikátory, a zrušíme, zrušíme výrobu scrapu, protože to už budu potřebovat, jelikož budu mít juju uh, medru neomezené množství a tady prostě uděláme místnost, Přístupnou, Tady pak odkopu celý, tady prostě udělám přístupnou místnost, kde, budou, kde bude ten fluidový, e, kreativní item, ta fluidová kostka, a tady budeme mít masfabrikátory, které budou vyrábět, co jen budu chtít. Respektive to, co se v nich dá vyrábět, že jo? To, co se v nich dá kopírovat. E, mas masfabrikátory, ne. <coughs> Ty nebudu potřebovat. Kecám. Ne, masfabrikátory, ale, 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 no. Uh, replikátory. Tak, ty tam naházím. Ty mě budou vyrábět to, co, to, co budu chtít. Samozřejmě budu muset naspídovat pořádně, aby to vyrábělo rychleji, aby to nebylo úplně. Samozřejmě, když bude dost medru, tak to popíš, že jo. Ale i tak to trvá dlouho, relativně, takže prostě naspíduju. Ale tím, že budu mít neomezení medru, tak se budu moci vyrábět všechny vzácné itemy, které se tak vyrábět dají. Plus tedy samozřejmě můžu vyrábět hromadu kapalin, ono záleží na tom, co se všechno dá vyrábět. Když se podíváme na molten, tak všechno, co je molten, tak bych mohl vyrábět, to je úplně v pohodě, on vlastně všechno, co je v kýblíkách, že jo. Uh, to spíš napíšeme bucket. Všechno, co je v kýblíkách, můžu kreativně vyrábět. Samozřejmě mléko, láva, tak dále. Uh, Distalová voda, syngas, dobře. Tuk, olej, olej, olej nepotřebuju, nepotřebuju, redstone, ale jasně, manilin, to jsou takové ty zácné, emeraldy, to by nebylo špatný, protože bych měl on bez emeraldů, ono problém je v tom, že já budu mít zatím jenom jednu tu kreativní věc, takže můžu přepínat samozřejmě ty ono co do ní vložím kýblíkem, tak to ona začne vyrábět nebo poskytovat, to znamená, že můžu si naplňovat různé barely nebo tanky, to bychom si taky udělali, no. Do, které, prostě na, do kterých, naplním hromadu, hromadu těch kapalin. Ona to tam pouští úplně instantně a když jsem se to zkoušel v kreativu, tak 65 milionový barel to naplní ani ne za vteřinu. Prostě tik a je tam. Jo. Takže to plnění těch kapalin je fakt hodně rychlý. Emeraldiclay uh, Emerald Clay, jasně, Dirt, Pára, pára na výrobu energie není špatný, špatný nápad. Medík nechcem, Blue Slime, Electrical Steel, Uh, jo, samozřejmě. jo, samozřejmě, Jumeter bude dělat to je teď aktuální věc, Kajosot. Super Heat Steam. Hmm, z čeho to je? Minecraft Forge. Aha, to je všechno Minecraft Forge, jasně. <laughs> Raketový palivo, hydrogen. hm, Mě by zajímalo, jestli tady je náhodou něco jako. Něco jako. ...Drakonium, uh, Draconium, Awakened, <laughs> ale já si myslím, že Awakened Drakonium nešlo nikdy tavit. Uh, to by bylo až moc OP, ale klasický drakon by tady mohlo být. Knight Slime, Purple Slime, mm, DNAčku pro včelky, jo. Mm -hmm. uh, no, můžeme se podívat přímo přes drakonium. Tady ty kyblíky, ale je to docela zajímavý, tohle to jsou všechno věci. Life Essence pro Blood Magiku, super věc, nemusím už teď farmit krev, mám neomezení kreve teoreticky. Ale... Kerosod, mm -hmm. těžká voda. Pro mechanism. Dobře, já se pěnám na, na draconium. Jestli je nějaké tekuté, ale já mám obavu, že asi ne. Chaos Christa, jasně. Tekuté draconium se nedá udělat. To znamená, že draconium budu muset vyrábět klasickým způsobem a nedá se ani kopírovat v tom replikátoru. Takže to, to je taky trošku potíž. Ale jinak je to v klidu. Tím, že mám dost krve, respektive neomezení krve, teoreticky, tak můžu vyrábět drakonium do Aleluja, no. Ale na Awakened Drakonu mě to nepomůže. Dobře, nic. Já vypnu tedy tuhletu výrobu kompletně. Protože z toho už nic nebude potřebovat. Nejdřív se zbavíme asi cobblestone. O, oh, ono to nestíhá doplně cobblestone. Aha. Koukám, že tady mě to taky dělalo lehké úzké místo. Ale dobrý. Cobblestone vypnu, takže oni se za chviličku za chviličku všechny zpracují. Nechám to zpracovat, ať je zbytečně nemusím pak sbírat z inventáře, když bych to rozkopával. Takže to necháme zpracovat všechno. Tak, tohle je pohodička, všechno půjde pryč. A všechny ty energy, energy, konvertory taky budu moci zrušit. No to bude skvělý. Kostka tady zůstane a uděláme tady místnost pro výrobu. Pro výrobu vlastně všech vaniláckých věcí z replikátoru. Jo, yep, to bude dobrý. Mimochodem se tam dají vyrábět i tyhle ty kompresované styky. Respektive samotný kompresovaný meč se tam dá vyrobit, já jsem... Euh, neskoušel jsem přímo ten stick sword, ale zkoušel jsem ty kompresované styky a ono to stojí úplně šílený městí UU medru, když by se ho chtěl vyrobit. Ale dá se to, dá se to, dá se to udělat. Tak, mě zajímá tedy, jak jsme na tom, ještě se to kraftí, co pak se tam kraftí, ty tyhle ty circuity, OK. Iridiant uranium, jo, tak to jsou takové ty složitější věci, ale vypadá, že to celkem, celkem jde. No, ale tady ještě 2000 Glowstone Dustu. Hmm, to ještě chviličku asi potrvá. Dobře, já když se ještě podívám na tu ATM v Starku, uh, tak tam ta se vyrábí v mana pool. Nevím, kolik tohle je many. Jestli je to značka jednoho mana poolu, nebo několika, ale myslím si, že myslím si, že to by neměl být v zásadě problém. Já se no podívám tedy, zatím máme čas, tak se mrknu, jak jsme na tom jak jsme na tom uh, mana kraftěním, respektive jestli tam mám dostatečně silné uh, jestli to mám dostatečně silné spreadry. Protože máme Gaia věci, tak bychom si mohli udělat Gaia spreader, co? Jo, tady mám tyhle ty Elven naspeedované, takže bychom si udělali Gaia spreadry, aby to kraftilo rychleji. Teoreticky. Jak je drahý Gaia spreader? spreader. Hmm. Gaia nos Spreader, Dragostone, Elven Mana a Gaia Spirit. No tak Gaia Spirit mám dost, takže to bychom teoreticky mohli. OK, mám nějaký Dragonstone nebo se ho musím vyrobit? Um, tady není... Žádný, dobře. Co tady? Taky nemám žádný. Jo, já musím ještě vyrobit to Evicnet Draconium. OK, to ještě uděláme tohle teda v tom případě. A pak se vrhnu já potřebuji ještě evé goty ty mě chybí. Dragonstone se dělá z modu jasně. Uh, čtyři. Čtyři potřebujeme. Čtyři tam hodíme. Jinak, někdo se mě ptal, jestli tohleto žere manu, i když to nevyužívám. No ono záleží na tom. Nejsem si sám jist, nezjišťoval jsem to. Ale v dřívějších verzích to bylo tak. Na jedna sedmice uh, botány to bylo tak, že uh, to žralo manu. Trochu, ne úplně moc. Teoreticky na tyhle ty dva manapuly to dokázalo jet několik dlouhých, dlouhých dní, ale žralo to manu. A teď si nejsem jist. Mám takový pocit, že se to nevzalo ani kapku, protože se mě ani za celou dobu ani jednou nespustil výroba přes uhlí, nebo nevšiml jsem si, ani to neujelo, neujedlo nikdy kousek koláče, že by to spotřeboval. Taky dost možný, že teď už to běží úplně v pohodě. Ono by to stačilo asi odpojit od systému a viděl bych, jestli ty manapuly jsou. Uh, jestli ubývají, ale na druhou stranu, jestli to žere, tak to žere tak málo, že to vůbec nestojí za řeč. Je lepší to nechat běžet. že by to, to by určitě uživila i jedna ta kytka. <tějí> <tějí> uh, úplně bez problému. To tak vypadá. Tak počkej, dragostony máme. Já si vezmu Jaspirity. Máme čtyři, tak. A tohle můžeme vykopat všechno, že? Při... Vrátí mi to ty? Jo, vrátí mi to ty lenci, dobře, to, to, je přesně to, co potřebuju. Jinak tyhle ty čočky právě by měly zvětšovat objem many, co to pošle, Matký takový pocit, velocity. Já myslím si, že jo. myslím si, že tak jak to bylo. Ale nechci kecat. Tak, udělám si Gaia Spreadry, které teda jsou ještě mnohem rychlejší než ještě mnohem rychlejší než ty, než ty původní. A teď tady koukám, ty kitky musely určitě zavazet maně. Nebo ne, nebo kitky nevadí, možná ne, ale já dám pryč. Přece jenom nepotřebuji, aby mi to tady blokovalo přísun, přísun many. Tak oni se teď nasají manu asi do sebe pravděpodobně, protože jak slyším, tak to začíná žrát, ale to je v pohodě. Dáme tam šude. čočky. A... Tak a můžeme je správně nasměrovat. Počkej. Co tam mám nastavený? Bint mod potřebuju. Tak. Čuk. A čuk. Tak. Namířit na správné místo. Tak, teď už by to mělo být naprosto v klidu. OK. Takže to máme připraveno. Hmm, tak. A no, já doždu ještě do ty ty drakony. protože to je věc, která mě ještě aktuálně. Leho lince chybí. Podíváme se, jak to kraftí. Ještě to stále kraftí. Tady, tady už jsou ultimátní tři připravený. Myslím si, že jich to potřebuje 8 celkově. Jasně, pět se jich ještě bude kraftit. Toto to ještě nekraftilo. Uránium je vykraftěný všechno, výborně. Ale zatím to, zatím to běží, takže je to naprosto v kudu. Tady to je to nějaký pomalý, proč? Jo, oni se kraftí ty glowstone dusty, jasně, na, na ně to čeká. Ale ty se budou dělat podle mě tady zpracovatelně. Jestli se nemýlím. Mm, tu? Jo. Yeah. Jo, a tak tady je problém, že to nestíhá odvádět. Proč? Protože tam není naspídovaná ta, co? Pajpa, naspídujeme, počkej, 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 to si vezmeme. Potřebujeme tohleto a potřebujeme jich 15, tak. A já tam já jít tam pořádně, pořádně zrychlím. Jo, tam se nedostanu stejně. Tak, co teď? Extrahuj, jasně, a pojď. Teď to bude mnohem rychlejší. Jo, teď už to stíhá odebírat úplně v klidu, takže to bude stíhat kraftit. No, to byl problém, nevšiml jsem si, že jsem tam nena, nenaspídoval odvod Glowstoneu, takže teď už by to mělo kraftit mnohem rychleji. No jistě, ha! Jak to skočilo rychle, 800. No, takže to, to už bude za chviličku, ale každopádně potřebuji udělat to Evicat. Já mám jedno srdíčko připravený. Já mám jedno srdíčko, tak doufám, že budu mít ostatní. Kde je tady vesničan? Jo, tady je, nazdar. Co to, co pak se ti tady tak líbí? Tady se ti to líbí, veď? Tady je to hezký, no já si myslím. Tak, já potřebuji a vákinit. Blok vyrobit. Tak, jeden mi No, mám jedno srdíčko, takže mi to vyrobí čtyři, jasně, správně. A na takže čtyři, čtyři drakonové bloky a potřebujeme 1, 2, 3, 4, 5, 6 koreček. OK, naštěstí na jenom těch základních. 6, máme na to všechno? Máme na to všechno, výborně. Ještě, že mám tolik craftingu připravené, že to nemusím čekat, až se mi dokraftí jedna věc. Tak, potřebujeme dražší srdce. Ne dar, ale dra. To mám tedy jenom jedno, ale tak dobře. Potřebujeme drakonium, ještě máme šest a půl tisíce, takže to je dobrý. Ale já už teď budu muset rozjet pořádnou výrobu. Takže pohodička, teď už se nemusím toho bát. Tak a to je všechno, ne? Já si myslím. Počkej, potřebuju tady udělat malinko prostor, abych to tam mohl naskládat. 2, 3, 4, 5, 6. Jedno srdce a čtyři tyhle. A pojď. To se bude trošku nabíjet déle, protože ten přenos energie ještě nemám tak vychytaný a ono to chce docela 350 milionů. No. Chvilinku to potrvá, trošku mi to zahýbe s energií. Já totiž mám přenos jenom 400 tisíc, dokonce je tady teď nula. Ale běží to. Posílá to tam. 400 tisíce max, no. Z té jedné kostky, já bych to musel zapojit těch kostek víc. Odpust. 446, protože mi ještě odebírám samozřejmě jinam tu energii, nejenom tam. Ale 400 tisíc teď žere. a tohleto. Dobrý, jak jsme na tom s tím craftingem? Už to je hotový? Na, ah, hotovo. Hotovo, takže mi dej quantum. Solární panel. Wow. Ještě by mě zajímalo, jestli se dá kopírovat. Jen tak jako mimochodem. Když dám do skénru. Nedá se skenovat. Nedá, to by bylo moc OP. Protože teď už v chvíli nebudu řešit u metr, že jo? Takže, takže, by mě to vůbec netrápilo. Netrápilo. Kolik by mě to stálo, že? No, každopádně mi se můžeme vzít věci. A jít to zkraftit. No, já si myslím, že jo. Nastal ten správný čas to tam jít naházet. Moc jsem zvědavý, jestli mám dost many. <laughs> jsem hodně zvědavý. Tak pojď. Pojď. Jedna. Druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá. Sedmá, osmá, devátá a desátá věc. A už to valí. Jo, to vypadá, že to je jenom jeden mana půl, protože už se to plní strašně rychle. Kor s těma, s těma nejrychlejšíma, co jsou. No, to není za tolik malé evidentně. Dobrý, já se vezmu. Jednu kostku a tohleto. A pojď. Ty moje hvězdo smrti. Ha, ten Star. Máme ji. Super. Super, a ten stárka hotová, takže teď už jenom ji do požadovaného, do požadovaného itemu. Tak to je skvělý, tak počkej, počkej, Jak se na tom tady, a ah, zrovna to dodělalo, super. Takže máme Draconium a já si můžu, já si můžu vyrobit to, co potřebuji. Máme 36, tak doufám, že to bude stačit. Já totiž potřebuju dram, protože já tu Atem Starku chci použít na... Uh, tohle, Creative Fluid Source. To je aktuálně to, co mě teď nejvíc trápí. No. Časem potom si uděláme půl námanu, taky to bude docela dobrý, ale ten Fluid Source je aktuálně nejužitečnější věc. Na to potřebujeme 8x demonikali guan prostě tyhle ty demonické dramy. A problém je v tom, že potřebujeme, že potřebujeme Rainforce. No, prostě ho, spoustu, spoustu drakonia. Já to můžu naházet do autocraftingu ve finále, teoreticky bych mohl. Místo tam máme. A tohle máme taky. Já si myslím, že nemám dramy v autocraftingu žádným. Mám, počkej, já mám základní. Tak to budu mít i ten diamantový. Nebo ne? tak mám jenom, jenom, jenom ten železný. OK, takže, takže vyrobíme recept pro uh, larč. Mm, mám, počkej, počkej, já se hodím tohleto. A podívám se, jestli mám recept na pressure platey. To hned zjistíme. Počkej. Oh, dobrý, už jsem se mi to kopne. Bych velmi nerad. Tak. Platy nemám. Dobře, ty si, ty si, ještě tam hodíme. Tak, tohleto to potřebuju vyreceptit. OK. Tak. A teď už jenom stačí. A, špatná kostka. Tady. Teď už jenom stačí. To mám, to mám. Jo, tady. Extra utility z tuhleto věc. Já nevím, jestli budu mít A la... těch hlaviček to nechce, že? To chce jenom, jo, no, jenom jeden, tak to nebudu řešit. To nemusím asi úplně úplně automatizovat, takže se vyrobíme tohleto a z toho tohleto. Tak. A uvidím, jestli mám dost drakonia a ostatních věcí, když tak ještě budeme muset zabít nějakého draka, ale to už je to nejmenší. To už je to nejmenší. Doufám. Tak, potřebuju dram. A těchhle těch potřebuju 8. Ha, máme všechno? Není možný. Asi jo, máme. Tak pojď. Udělej mi 8 demonických dramů, jinak tyhle ty dramy to jsou právě nejvyšší týr z dramů, když pominu samozřejmě kreativní, který se nedá kraftit, ten se dá jenom používat. Tak tyhle ty jsou nejvyšší a už ho tady mám, ne, už ho tady mám použitý, tady, a oni mají kapacitu 65 mega. to znamená 65 tisíc kýblíků, to je docela dobrý. Samozřejmě složky jsou lepší, fluidový, ale to ono. Tak a pojď, takhle, Takhle a máme oh, kreativní fluid source, uh, super kreativní kostka, <laughs> tak to mám radost, to mám radost, problém je, že ona sama o sobě nedělá nic, respektive nedá se z ní ta kaplena dostat jinak, je potřeba vyrobit ještě další věci a to se hned ukážeme, přímo mod pressure pi... pipes, to jsou pressure pipes, to jsou přímo, tady pressure pipes, ano to je přímo mod na, kapaliny, jsou tady docela velký, myslím, tanky, se nepletu, určitě. Jo, tank blok, jo, docela velký tanky, ty bychom si taky mohli časem udělat. Ale má to o velkou výhodu, že tady jsou brutálně rychlé trubky. Jakože ultimátně rychlé trubky, dokážou sát instantně. Jo, ideální na propojování páry mezi reaktorem a turbínou. Ale co my potřebujeme? Tak je uh, Hick Pressure Input, a output. Pumpu ne. Pumpu nepotřebujeme, pumpa je v pohodě, ale potřebujeme vstup a výstup. Říkám to správně, já, já, si myslím, že jo. Já si myslím, že jo. Na no obojí dvojí budeme potřebovat tyhle ty dvě. Uh, system interface. No, uvidíme, no. input a output. Co? Jo, jsem se tak to byl lažík. Tak input, output, potřebujeme páčku. To se musí spustit páčku a potřebujeme pipu. Tak, šest pipe. No a to je vlastně všechno. No a teď potřebujeme něco, kam budeme ty kapeliny ukládat. No já bych si mohl udělat ten drum. Ale ten bude plný hned. No, zaprvé uděláme si tank. Ender tank 1. Který bude úplně čistý. Odemčený pro všechny, takže když někdo bude potřebovat čistě náhodou Uh, matter, tak si to z toho může brát. Já tam dám purple, mám něco purplového? Uh, jednu tuhle ale mám tady tyhle ty slimy a počkej, to mi to mě nedá nic, že? Jak udělám purple kitku? Takhle. Jasně. Že já, já, tam nastavím endertank, který bude purple, nevím jestli to přímo můžu do něj posílat, tak to, když to ještě vyzkoušíme. Přímo z těch trubek, to si myslím ale, že úplně ne. No a pak samozřejmě potřebujeme teda něco, kam to budeme ukládat. A já bych asi udělal kabinety. Filing kabinet, do kterého to budu spát, protože ten mě to zaručí, že tam bude té kapaliny opravdu neomezený množství. Nadspojí spoustu a do, do, toho, ale potřebuju folder, to je správně. Potřebuji, jo, já budu potřebovat, počkej, já potřebuji nějaký UU medr. Já potřebuji kýblík, sakra. Sakra, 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 stop. Nepotřebuji generovat kýblí kilometru. Uh... Oh. Já jsem si nic nevykopal. Já myslím, že ne. Já potřebuji... Tady. No, to se nevychytal. Ha! To budu se ještě to a potřebuji tisíc. Je! Yeah! No tak to potrvá dlouho, než se dostanou ke kýblíku. Krucíš, potřebuji tu to základní to kapalinu, no, vstupní. No pojďme, tak já to musím ještě zapnout. Ha, já jsem to aktivně vypnul a mě to vůbec nedošlo, že já to budu potřebovat. Krucí písek. Počkej, já potřebuji zpátky ten... Hmm. Ender čestku. S tím jako že? To byla tahle, si myslím. To jsem, nev to se nevychytal. Já jsem si měl kýblíky i schovat, no. <laughs> Ale tak dobře, stává se i v lepších rodinách, ne? Já si myslím. Tak ono je to rozešle a začne to vyrábět znovu ten skrep, no. To jsem, to jsem teda podělal. A je, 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 no nic, no, tak to prostě stříhneme. Počkáme, až se mi tady na farmí kýblí drnul, no. A pak to, pak to spolu zkoušíme. Já se tam aspoň připravím, připravím tu místnost, aby jsme to měli nějaký pěkný. No každopádně já si udělám to, no, já si udělám Ender který bude, který bude celý purple odemčený. To znamená, že všichni budou moc brát

Budu muset počkat, 12. Ty krás, to potrvá za dlouho. No nic, no, už se uvidíme za chvilku. Pro vás to bude chvilka, pro mě to bude mraky hodin. Hm? No, tak jo. No, tak naštěstí se nemusel čekat tak dlouho, i když už to teda skoro mám. Mám tady 900, ale už jsem to tam všechno vypnul, zrušil a odpojil. Ono totiž jde použít pipeta z forestry a pipeta do sebe vezme jakýkoliv počet milibakitů tekutiny, kterou máte a to když kliknu na uh, fluid source, tak on se aktivuje, takže já si do pipety vezmu vezmu, Juju. mám ho tam 903 mb teď aktuálně, takže ani ne celý kýblík ale to vůbec nevadí protože by to mělo fungovat i s ní, takže to jsem mohl klidně udělat i s jedním mb, úplně v pohodě a, ale tak to už je jedno já jsem to pak zkoušel a podařilo se mi právě tohleto, takže my si to můžeme klidně zapojit to znamená, že někde dáme někde dáme do středu dění uh, Fluid Source, kreativní, Oje, je, mňami. Kreativní Fluid Source, na který když kliknu pipetou, tak máme uu a máme ho kolik chcem. A právě dá se tam, dá se to přepsat jakoukoliv tekutinou, takže to je naprosto v pohodě. Když to vykopu, tak to smažu samozřejmě, ale dá se to přepsat, přepsat jakoukoliv tekutinou, která je normálně k dispozici. Takže teď já udělám to že dáme high pressure input, tak, který nám bude sát, k němu připojíme pipe, to tam musí být, tak. Dáme, já dám pipe ještě asi nahoru, dáme high pressure output, takhle, jo. Oni se budou ale ovlivňovat redstonem, co? Já to budu muset zvednout. Protože já to musím redstonem aktivovat a to by byl možná trošku problém. Co je dobré redstonem ovlivňovat? Hmm. Do toho kabinetu to můžu poslat přímo, ne? Otázka je, jestli to můžu poslat přímo do toho tanku. Co ty na to? Ne. Nemůžu, takže já těch odputů budu muset udělat víc. Dobře, dobře, to není problém, to není problém. Uh, to znamená, že v první řadě v první řadě uděláme uh, output do toho tanku. Jo, asi jo, tak počkej, tak já to udělám vedle? Jak já to udělám, aby to bylo nějak inteligentní? Na otázka, jestli tohle to reaguje na redstone, to bude muset vyzkoušet, to bude muset vyzkoušet. Počkej, když dám tank přímo sem, tak to nepůjde, to je mi naprosto jasný, ono to neumí vytlačovat uh, přímo tekutiny, tam musí být tahle ta kostka. A když tady zkusíme dát přímo output takhle sem a aktivujeme to redstoneem. Jo, tak to funguje. Takže máme plný enter tank a v podstatě cokoliv, co budu chtít, a redstone tomu nevadí. Takže to je výborný, to je naprosto správně, co je potřebuju. A v tom případě si můžeme udělat i velkou zásobu UMEDRu tím, že tady dáme kabinet. A já teď přemýšlím. Naplníme ho instantně, ne? takže já udělám druhý Hypers Output. E, uděláme. Udělám druhý Hypers Output a nadspeme tam. A, počkej. Tak. A nadspeme tam hromadu jumedru. Hick Presser Output. Tak. Tak. A to jako, tohle to naplní instantně, jo, ten filing kabinet, takže to bude, to bude zásoba úplně šílená a brutální. Tak, máme klasický kabinet, ten samozřejmě musíme nastavit na fluid a musíme do složky dostat U-meter, to znamená, že já se vezmu, že já se vezmu nějaký bucket, nějaký bucket, tak, tady si uděláme provizorní díru a hodíme tam UUMEDR, naplníme medr. Tak, máme složku s U medrem super. Zahodím. Dáme tady, dáme tady složku. Tak, zavřem. Teď tam nic není. No je tam 1093, nevím, kde se tam vzalo, z jest, to jak jsem tam vlastně, jo, z té ty se mi to tam dostalo automaticky, jo. Hm, to je zajímavý. No každopádně, když tam dám ten presser output, tak je to plný. Ha, sledujte. Kolik to je miliard? Vůbec netuším. <laughs> Ale naplní ho úplně maximálně. Ten kreativní výbuch. <laughs> Ten kreativní kostka to dokáže úplně natlačit, úplně šíleně a využít úplně maximální kapacitu. Otázka je. To podle mě úplně přeplňuje, to je zvedavé, co to udělá. <laughs> Protože maximum je nějakých 2, 1, 4, 7, 4, 8, 3, 6, 4, 6 a ono to furt plní tam furt tlačí nový a nový tekutiny. A nevím, co se úplně stane. A moc se mi to nelíbí. Já to tam možná nenechám. Nerad bych, abych modpex schodil. Takže to radši ne. To radši uděláme Takže že tohle vykopu. V té složce by mě to mělo zůstat. Samozřejmě. Je tam prostě hodně Jujumedru. Takže z toho budu moc čerpat, když budu potřebovat. To tady zatím necháme, takhle jak to je. A já si tady udělám asi. Tohle bude jakoby veřejný Endertank a já si tady udělám ještě jeden. A já přemýšlím, co mě bude dostatečně rychle přenášet Jujumedru, když ono by to asi stačilo. Já ten veřejný nechám prostě být. Ten nebudu. Ten z toho nebudu brát tu kapalinu a, nad, a udělám si je teda ještě jeden a budu mít soukromé ještě. Asi jo. Asi jo, asi si uděláme jeden soukromý. Co je tady v tím červeným? Červená, červená, zelená. Vůbec netuším, co tam je za kapoliny. Jo, nutrient! Aha, to je k tomuhle tomu. Jasně, tak nic. A tak máme kyblík nutrientu, dobře. Takže si uděláme solo. A, dobře, nechci, nechci, nechci a dej mi Dej mi nový Ender Tank, prosím. Dva potřebuju, tak. Bych to mohl vlastně posílat přes tu kostku mechanizmáckou, ta by možná byla rychlejší, ale ono mi to možná bude stačit. A potřebuji novou purple barvu a to nebudu mít, tak počkej. Hmm. Potřebuji... Potřebuji šest. Tak a potřebuji dva diamanty. To nepotřebuju, tak. Takže si uděláme nové tanky. S tím, že je označíme jenom pro mě. Jo. Dej mi to. Dej mi to. Hm. Tak, ten bude taky plný UU medru. OK, já tady pak možná naházím ty replikátory. Ještě uvidím. Ještě uvidím, jak se mi bude chtít. Každopádně. Každopádně máme dostatek vyometru pro to, abych se mohl tady začít vyrábět všechno, co já budu chtít. A to je přesně to, co já potřebuju. Akorát já potřebuji si tady udělat asi trochu místa. Tak počkej, tyhle ty věci dáme pryč a dáme pryč tu poličku. Tak můžu vykopat. Já můžu vykopat a dáme tam tok a tak tok. Tak tady to bude plný, no já si můžu... No já nechám vyrábět opět iridium, i když abych mohl vyrábět něco dražšího. Něco dražšího, já vím, že tady určitě mám něco dražšího. Tady jsou, tady jsou zrovna ty styky, to jsem zkoušel, kolik to stojí. 9 kýblíků a kvadruplu komprese, to není ten nejvyšší. Ale my si můžeme... Circuity, to by se hodilo. Určitě nechám replikátor vyrábět circuity. Uh, přímo pláty ridový, ty jsou trošku dražší a ty asi spíš, protože ty já potřebuju vlastně stejně uh, pro další kreativní věci, pro tu Atem Starku, tak já spíš potřebuju ty pláty. Shardy, uh, no a samotný ridium je docela levný, takže já to nechám asi vyrábět přímo ty pláty. A pořád. Uh, neber to kdo ví jak rychlý, já to pak zkusím ještě na tím že tam dám víc energie. Ale nejsem si jistý, jestli tady ty speed upgrade, respektive ty overclockery. Můžeme to zkusit. Ale to se dá vždycky vyřešit. To se dá vždycky vyřešit tím, že tam nahážu počkej poličku. Nahazíme no, tam tyhle ty věci zpátky. To se dá vždycky vyřešit, takže tady nahážu těch replikátorů víc. No. Ale nechám tady tenhle ten běžet. Když už tady je takhle zapojený, tak ho tu nechám. Ať tu běží. Jo, daj se tady dát. Ale nic to nedělá. 7. 8. Já mám obavu, že tady se to nedá těmi overclockery. Jo, dá se to s nimi zrychlit, akorát pak nestíhá energie. Protože to znamená jenom, jenom zvednout produkci energie. Tak to je pohodě, respektive nadspat tam víc energie. To je celkem v klidu. Počkej, kolik tam můžu dát, aby mi to stíhalo? Ani dva tam nemůžu dát, jasně jeden tam dát můžu. Tak já tam nechám zatím jeden. A tohle pak naspíduju. Já tady tohle všechno vyhážu, to už nepotřebuju vůbec nic z toho. Pryč, pryč. Všechno pryč. Pryč. A tyhle ty, Jo, taky budu moc všechny vyházet. A je pak využiju, sakra, co jsem to vykopal? Tohle? No, to je pohodička. A je pak využiju samozřejmě pro na speedování těchto těch věcí. Zase jsem něco vykopal, tohle, dobře. Dobrý, no. Fabrikátor, oje. Oh, yeah. OK. No, takže se mi budou vyrábět, se mi budou vyrábět teď už pláty instantně vlastně pořád. Neustále, stále, já z těch replikátorů budu moci udělat, kolik budu chtít. OK. Super. Tohle můžu vymáznout, tady už nepotřebujeme z toho nic. A tyhle ty věci klidně nahážu do systému. Tak. No, a je to. Tak jo, úkol splněn. Úkol splněn, máme na omezení jumedru. Já samozřejmě řeknu všem na serveru, ať si, že když budou chtít a budou mít chuť, tak si můžou na barevným kanálu fialová, fialová, fialová brát Jumedr, Neumezeně, ale nepředpokládám, že by to chtěli, protože každý se k tomu chce tak nějak dostat sám. Ale jakmile budu mít nějakou kreativní věc, tak proč, proč ne, jo? Takže na omezení máme kreativní věc. A tím pádem máme pro dnešek splněno. A no, budeme se moc pomaličku, pomaličku vrhnout na další kreativní věc. Celkově jich je tady šest, máme jednu, takže ještě pět kousků. Ale už je to jenom o a tém starce, A díky tomuhle tomu Jumedru už můžu vyrábět Věci rychle a neomezeně, takže to bude teď už jenom rychlejší. Nic, mějte se moc hezky a my se uvidíme zase příště. Ahoj, čau čau, ahoj.